následujícím tradičně nabíječka holka, ale tá nádherně, výborně, dotáhnem to, ještě nějaké metry to chce. Hlavně rozdělovač, a to budou kruty krátké na těch proudech, budou mít problém se zestřiknutím. Je krátké na tomhle terči, je to krátké hodně. Je to hodně krátké a je to vidět. Bohužel, pokud je někdo daleko od té nastřikové čáry, tak už potom přes ten proud absolutně nemůže vidět. No, tenhle čas neberte vážně, ale pro zajímavost ten první terč byl velmi hezký, ten byl 18,74, ale zapisujeme